Ahoj, já jsem Vláďa z Mindoku a dneska si vysvětlíme, jak se hraje naše nová hra Osmero. Osmero je naše nová hra pro 2 až 6 hráčů od 10 let a jedna partie vám zabere přibližně takovou půl hodinku. Pokud vás zajímáte i představení této hry, tak můžete mrknout na naše video, které naleznete tady a vpravo nahoře. Odkaz zároveň bude i v popisku k tomuto videu. No a my se teďka podíváme a vysvětlíme si, jak se tato hra hraje. Uvnitř této hry naleznete i bodovací bloček a ten si tady uschovejte až do konce hry. Bude se vám hodit v závěru. Z krabičky vytáhněte oba dva balíčky karet a řádně zamíchejte. Karty svatý, to jsou tady ty menší karty, zatím dejte bokem. Nebudete je teďka potřebovat. Karty lokací zamíchejte a pokud hrajete poprvé, tak každému hráči náhodně rozdejte tři karty. Pokud už jste pokročili hráči, můžete každému hráči rozdat karet 5 a z nich si každý hráč vybere 3 karty a ty dvě zahodí. Ještě předtím, než přestoupíme k dalšímu kroku. Jakmile každý z hráčů má tady tři karty u sebe, tak tady lokace zamíchejte a na stůl vyložte tolik karet, kolik je hráčů plus 1. Tedy pokud budeme hrát ve třech hráčích, tak na stole budou ležet 4 karty. No a teď už můžete hrát? Ve svém tahu vždycky vyložíte jednu kartu. Každý z hráčů si vybere kartu, kterou chce vyložit a dá si ji před sebe, aniž by ji ukazoval ostatním hráčům. Jakmile mají všichni vybráno, tak zároveň otočíte kartu a dáte ji na první pozici své cesty. Vy totiž půjdete skrz ostrov tam a následně zase zpátky. První kartu dáte před sebe a nic dalšího se nebude dít. Podíváte se ale na její číslo. Každá karta je totiž očíslovaná. Je zatím jedno, a zda to číslo je tady v modrém a nebo žlutém kolečku, zda je tedy noční nebo denní karta. Důležité je tedy opravdu zatím jenom tady toto číslo. Právě v tomto pořadí si totiž teďka budete rozebírat karty zprostřed. Začíná hráč, který vyložil kartu s nejnižším číslem. Tak to pokračujte. Dokud tady nezbyde jedna karta a tu zahoďte. Jakmile tady tuto kartu odhodíte, opět vyložte tolik karet, kolik je hráčů plus jedna. No a teď pokračujte. Opět má každý z hráčů tři karty na ruce a bude vykládat druhou kartu. To proběhne úplně stejným způsobem. Důležité ale od druhého kola je, abyste dodrželi právě pořadí vykládaných karet. Tedy první bude vždycky první, druhá bude druhá. Osobně doporučuji to vykládat čtyři a čtyři následně dolů, abyste věděli, že jdete tady vždycky zleva doprava, z hora dolů. Můžete ale klidně vyložit těch osm karet za sebe, či jakkoliv jinak, musíte ale dodržet pořadí. Od druhého kola a v každém následujícím už se budete dívat, zda se vám podaří stoupat. Tedy zda vám právě nově vyložená karta má vyšší číslo než ta předchozí. Pokud ano, tak to znamená, že si můžete dobrat karty svatyní. Pokud tedy jsem v prvním kole vyložil 30 a v dalším kole jsem vyložil 49, tak si doberu jednu kartu svatyně plus jednu kartu za každý symbol mapy, který vidím na svých kartách. Tady třeba na této kartě mám symbol mapy tady nahoře, takže bych si dobral jednu kartu navíc, tedy dvě. Z těchto dvou karet si jednu kartu nechám, vyložím před sebe a tu druhou dám zpátky do spod balíčku. Na těchto kartách mohou být další symboly, tedy třeba i karta mapy, či případně nějaký noční symbol, různé bodování a tak dále. Tohle jsou karty, které jsou neustále viditelné a budu se vám vždy v průběhu hry počítat. Tedy pokud bych si vybral tady tuto zelenou se symbolem mapy, tak příště už si vybírám ze tří kart. Připomínám ale, že si vždy necháte pouze jednu kartu svatyně. No a takto pokračujte dál. V příštím kole, pokud vyložím zase vyšší číslo, tak si opět budu dobírat karty svatyně. Pokud bych klesnul, tak žádnou kartu svatyně si nedobírám. No a proč vykládáte jednotlivé karty? Samozřejmě budete chtít vítězné body na konci hry. Většina karet má nějaké podmínky anebo bodování. Bodování můžete mít například za viditelné symboly. Tato karta vám říká, že každý, za každý tady ten modrý symbol dostanete patřičné body. Tady konkrétně dva. Tato karta vám pak říká, že můžete na konci hry získat 12 bodů. No a jak to uděláte? Pouze v případě, tady je ta podmínka, že na vaší cestě před touto kartou, Budou vidět tady tyto tři symboly. A jak už jsem říkal, ty tyto symboly můžete mít jak na kartách svatýní, tak i tady na těchto kartách cesty. No a vtip je v tom, že vy si takto budete vykládat 8 karet a budete je vykládat, jak už jsem říkal, zleva doprava, případně z dolů, podle toho, jak to máte, a budete je bodovat v opačném pořadí. Ukážu vám. Hra končí v momentě, kdy všichni mají před sebou 8 karet, tedy 8 kolem. Je to přece osmero. V tento moment dojde k bodování, tedy půjdete na cestě zpátky. Jak, to má, jak máte vyložených těchto 8 karet, tak není to nutné, ale opravdu to doporučuji. Všechny karty si otočte tady lícem dolů. Upozorňuji, musíte dodržet pořadí, v jakém jste tyto karty vyložili. Rovnou můžete nechat otočenou tu poslední kartu, protože ji rovnou začneme bodovat. Tady pro bodování vám pomůže tady tento bloček, který má právě 8 řádků, abyste se mohli zapsat body za každou kartu, kterou takto budeme bodovat. U této karty žádné body nejsou, ale přináší tady dva modré symboly. Tedy zapsal bych si tady nulu. Další karta, otočím, dává ananas a zároveň mě boduje každou noční kartu za dva body. Tu mám zatím jenom jednu svatyni, takže bych získal dva body. Otočím další kartu a tam mi říká, že pak když někde vidím tady dva tyto červené symboly a jeden modrý, tak potom, ale pouze potom, získám za každou modrou kartu, 4 body. To se mi ale nepodařilo splnit, protože sice modrý symbol tady mám, ale ty dva červené jeleny tady nemám nikde, tedy za tuto kartu bych měl 0 bodů. Tady tato karta by mě opět nepřinesla žádné body, ale například zde už mám kartu, že za každou sadu čtyř různých barev mám 10 bodů. A do toho se počítají i svatyně. Tedy Teďka aktuálně bych měl 10 bodů, protože tady mám všechno dvakrát, dokonce dvě barvy třikrát a i pouze žlutou mám jednu, tedy 10 bodů. Tady mám opět bodovačku a za dva červené symboly bych potom získal za každý modrý tři. Modrých mám opravdu hodně, takže tohle jsem chtěl a tohle jsem vyložil správně, ale opět jsem nevychytal ty jeleny. Teďka už mám sice jednoho na předchozí kartě, ale opět mě stále zbývá jeden. Sami vidíte, že je opravdu důležité plánovat dopředu. Tato karta je opět za nula. Zde ale už se mi to podařilo. Tahle karta chce dva modré symboly, jeden žlutý. To tady mám, tady mám dva modré, jeden žlutý, takže tuto kartu bych měl za 12 bodů. No a teďka konečně ve finále bych si obodoval každý modrý symbol za dva body, včetně tady této karty. No a to je vše. A bodování tady jsou různé druhy. Můžete tady mít i za typ karty. Teda spíše za barvu. Můžete tady mít opět tady za tu sadu, za různé symboly, jak jsme si ukázali už tady na mé cestě. A můžete tady mít třeba i body za symboly mapy. Takové symboly se samozřejmě počítají i ve vaší svatyni. Některé karty jsou potom je poměrně těžké na splnění, ale zase vám přinesou hodně bodů. Takové karty pravděpodobně budete chtít vykládat velmi brzy ve hře, abyste je bodovali právě na konci, až těch symbolů budete mít otočených opravdu hodně. Ve hře se také bodují tady noční karty. Pokud budete mít tady tuto kartu, tak za každou noční kartu, tedy tu, která má tady číslo modře orámované a je nakreslená ve tmě, tak budete mít nějaké body. Tak to si tedy postupně projdete všech vašich 8 karet. Na závěr se podíváte na vaše karty svatyní, zda tam náhodou nejsou nějaké body také. Já tady nemám vyloženou žádnou, ale na svatyních jsou bodovačky často taky. Můžou tady být úplně stejné za barvu, za nějaké sady a případně i za a, symboly mapy. Na konci hry si tedy všechny body sečtete a kdo má nejvíce vítězných bodů, vyhrál. Tento hráč točí získal největší respekt při objevování ostrova Aluda. Pokud by hráči někteří měli stejně bodů, tak spočítáte hodnoty jednotlivých karet. A ten, kdo má nižší, vyhrál, protože strávil méně času objevováním ostrova. No a pokud by i tak byla zoda, tak si hráči vítězství sdílí. Sami vidíte, že pravidla této hry jsou opravdu jednoduchá, ale množství kombinací, které se tam dají vymyslet, jsou neuvěřitelné. Zároveň až pro 6 hráčů, takže to ideální záležitost pro nějakou větší partii na nějaký večer s deskovkama. Zároveň se jedná ale i o super hru pro dva a nebo třeba tři hráče, nepotřebujete velkou skupinu. Já věřím, že vás osmero bude opravdu bavit. No a pokud vás zaujalo, tak nezapomeňte se mrknout k vašemu oblíbenému prodejci deskových her. V prodeji bude od 8.8. To je za mě pro tentokrát vše a já se budu těšit opět na viděnou u některou z našich dalších videí. Mějte se krásně a hrajte hry. Ahoj!